Wow, to je nádherný dort. Tak ho chci ochutnat. To snad ne, někdo zvoní. Proč zrovna teď? Tahle chvíle je podle mě hodně vhodná. Souhlasíš mi, jo? Rozhodně. To je úžasný. Jen se podívej na tu náplň. Duhové dorty prostě miluju. Já mám takový hlad, že nemůžu přestat. To je taková lahůdka. A tělohodní gumíci a lízátka. Co jste to udělali? Děláte si srandu? Aha, neboj, nechala jsme ti kousek, chceš? No to teda ne. Nastal čas na výzvu, holky. O ne, moje lízátko je strašně malý. A to moje normální. Wow, já mám to největší porci. Skvělý. Začínáš mi, jo? Tak jo. Momentík, jen odfouknu obal. Paráda, tenhle Chupa Chups je super. I když je tak malý, líbí se mi. No, všechno už jsem snědla. Ani jsem se to nestihla užít. Teď ty. S radostí. Chupa Chups prostě miluju. Zvlášť ty jahodové. Holky, koukejte, co umím. Tak. Ty jo, zotla si celá lízátko. Super. Díky. Teď ho můžeš ochutnat i ty. Konečně. Je tak obrovské, že ani nevím, jak jsme vyjeli do pusy. Hej, opatrně, neházej s tím. Promiň, to byla sranda. Ty jo, jsi naprosto nadšená, holky. Měla jsem štěstí, ale budu lízat hodně dlouho. Ani se nemůžu ukousnout. Ale mám nápad. Ujojoj. No tak, nejde to rozbít. Ježiš, mám kladivo a ochranné brýle. Snad to pomůže. Pozor! Co děláš? Proč ho rozbíjíš? Aby se dalo pohodlně jíst. Hurá, je tak sladký. Mňam, to je skvělý. Ty jo, nedáš tam taky kousek. Jasně, dejte si, holky. Díky, ty jsi tak hodná. Mňam, díky moc. Ta lahev kolo je stejně velká jako můj malíček. Wow, to je dáreček? Juchu. Ty jo. Wow, dostala jsem obrovskou láhev. Podívejte se na toho prcka, to je sranda. Moje kolo je nejmenší, ale vypojí jako první. Tak. Co? Jenom jedna kapka, to už je všechno. No dobrá, pokračuj, Roxy. Hurá! Ty jo, to je lahodné želé. Nemůžu se vůbec nebažit. Tohle nejlepší želé, jaké jsem v životě jedla. To je dobrota. To má štěstí. Co, to už došlo? Snědla jsem ho tak rychle. Vypadá to, že tam ještě něco zbylo. Ale ne! Nemůžu ten proces dostat ven! Holky, pomozte mi, zasekla se! Jasně, dej mi tu láhev, pomůžu ti. Teď ho rychle dostaneme ven. Táhni, silní, ještě trochu! Oj! Ups, Roxy, nebouchla ses. Oh, všechno je v pohodě. Teď ty mi, jo. Tak jo. Co se děje? To žilo nejde vůbec dostat ven? Co dělat? Holky, pomůžete mi? Tak jo, pojďme na to. Nakloníme to a ty budeš jíst. Páně, už mi tečou sliny. To je dobrota. Ty jo, to je úplná pecka. To stačí, holky, děkuju. Bylo to fakt cool. Holky, už stačí, dost. Mňam. Měla by se svědět, což celá džele. To je malá picička. A já mám obyčejnou a jsem s ní moc spokojená. Jen se podívejte na moji megapicu. Viděli jste někdy něco takového? Ups. Oj, nechala jsem se unést. Promiňte, začněme, jo. To je malá pizza. Škoda, že jsem měla takovou smůlu. Doufám, že bude vynikající. Není špatná. Sníme ještě pár kousků. To jsou mrňousci. No, a už mám dojedý, no. Pokračujte, holky. To bylo vtipné, roste milé. Už jes. A já chci se pici udělat jeden velký kus. Stačí jen rozkrájet, aby se s ní sjedla. Ještěž mám po ruce můj speciální nůž. Je kulatý stejně jako moje pizza.
To je vynikající. Super. Tak mi to chutná. Tak a mám to. Teď ty, Roxy. Do toho. Vrhni se na svýho obra. Hurá. Moje pizza už je rozkrájená na kousky. Takže ji můžu sníst rukama. Jen se podívejte, jak se sýr krásně táhne. To je dobrota. Miluju pepperoni pizzu. Mohla bych jíst navždy. To je mňamka. Hustý. Chci víc a víc. Hotovo? O, to byl první kousek. Čeká jich na mě ještě spousta. A co když si z ní udělám jeden obrovský kus? To bude něco? To byl skvělý nápad. Ty tomu dáváš teda. Nikdy jsem si nemyslela, že mě někdy omrzí z pizzu. Neboj, my ti pomůžeme. No tak, Roxy, do toho, jsi nejlepší, to zvládneš. Díky, holky. Dokážeš to, do toho, do toho. Rychleji. Zbývá jen kousek. To dáš? Výborně. Do toho. Šikulka. Hurá. Jo, děkuji, kamarádky. Díky. Mám nejmenší čokoládku. A co máte vy? Já mám průměrnou. Tyjo. Já mám tu největší čokoládu na světě. To je vtipný. No jo, neměla jsem štěstí. No a co, nesměj se mi. Ale můžeš tu čokoládku vařit ve své mini kuchyňce. Vezmu si kastrůlek. A s trochou mléka v něm rozpustím čokoládu. Tak, zapnu to a čekám. Hurá, kakao je hotové. Teď se naleju do hrníčku. To je vůně. Je to moc dobrý. Mám hotovo. Teď ty, Mio. Jasně. Rada si dám svou čokoládu. Je vynikající. Já mám takovou radost. To je mňamka. Super. Budu se oblizovat ještě týden. Tak a mám to. Teď ty, Roxy. Hurá! Hele, holky, koukejte, co umím. Hej, já! A je to. Rozlámala jsem čokoládu na kousky a postavím si z nich čokoládový domeček. Tadám! Ty jo, hustý. A teď si na něm hezky pošmáknu. To musí být moc dobré. Já chci taky. Ta čokoláda je moc sladká. Co je? Dej nám taky, prosím. No dobrá tady. Tu máte, kamarádky. Měla jsi pravdu, Roxy? Ta čokoláda je prostě bomba. Děkujeme. To je mini sušenka. A já mám normální. Ty jo. Wow, hustý. To je prcek. Mám nejmenší sušenku a největší porci mléka. Ale ne, spadla mi tam sušenka. Viděli jste to? Jak se to mohlo stát? Dostanu jí ven, jen když vypiju všechno mléko. To je chudáček. No, polila jsem se. A našla jsem sušenku. To je úplná pecka. Ta vzniklá sušenka je ještě tisíckrát lepší. To je super. Teď ty. A já ráda začnu s náplní. Je tak krásná a skvělá. A teď můžu sušenky spojit a namočit si je do mléka. Jsem si jistá, že tak budou chudnat mnohem líp. Mám pravdu. A můžu taky zapít mlékem. To je senzace. Mňam. No a teď ty, Mio. Dobrou chuť. Konečně. Jen se bojím, že se mi ta sušenka do tak malé sklenice nevejde. Co vymyslet?
No tak já tím mlékem poleju. Dopadlo to skvěle. Podívám se, jaká je to náplň. Roxy se jí tak pochvalovala, že jí chce taky ochutnat zvlášť. Je opravdu vynikající. A teď ta zábavnější část. Nastal čas ochutnat celou sušenku. Wow, to je šílené. To je dobrota. Tyjo, hustý. A co když ji budu kousat dokola? Tak je to mnohem rychlejší a zábavnější. V životě jsem nejedla větší sušenku. Paráda. Je tak měkká a voněvá. Potom se budu obezovat až za ušima. To má štěstí, my taky chceme. A mám to, bylo to fakt cool. Hurá!